Dino Olympics je hra na Lynx a myslím si, že to bude nějaká olympiáda s dinosaurama. No. Nic jako dinosaurus to nevypadá. Ale je to nějaký pračlověk, takže možná se tam potká s dinosaurama. Startujeme to. Nějak, možná. Aha, já jsem to pauznul. To vypadá, že je to pračlověko-olympiáda. A ne dino-olympiáda. Vložit kód nechci. Kód je správný, asi do prvního levelu. Level 1. Takže šéf říká, vezmi oštěp. Mám 10 nějakých členů. Klanů asi. A na ten levelu potřebuju 3 členy. Čas na dokončení levelu 4 minuty. Nebude to taková plošinovka, kde stavím pračlověky na sebe. To je určitě ono. Ježíš, to jsem někde na něčem hrál a tam jsem se zase hned v prvním. No takže tenhle tady dělá takovouhle podporu. Čím je vyměňuju? Aha, takhle. No, já bych potřeboval. Jo, já na ně můžu být stát. A sem nemůžu. Tak. S tím já teda vylezu po ní. Jo, vylezu a jsem tady. Nějaký žebřík. Někam jdu, ale všichni tam nemůžou dojít přece. Tak stačí, jestli když tam dojde jeden. Co to je? Závora nebo rage? No a teď jsem končil. Můžu vylíst na ten rage, nebo si ho vzít. Jediný, co já umím, je tady takhle udělat tohleto. No ale počkej, tam taky nikam nevede. Proč bych sem měl chodit? Hele, jo, teď mi to říkali, vem si ten voštěp. Jo, to byl cíl? A my se jako vememe voštěpy a pojďme něco dělat. A ne, jako cíl je vzít ten voštěp. No. Tak to nebyl rage, byl to voštěp. Proč jsem se dostal dál než předtím, no? Tak, level 2. Šéf říká, vezmi tu torčku, pochodeň. Tak teď už vím. Takže kolik jich mám? 5 členů, a sakra. A 3 minuty jenom. Nikam nevede, takže půjdu sem. No, takže ty tady budeš takhle, takhle. Počkat, já si tamhle můžu vybrat. To ví, co to je? Jaký kouzlo? Voště. Zakouzlím voště. Bože, hotovo. A mám tady voště. A proč? Ne, no to nechci. Voště. Takže teďka... Říkám, můžu... Já jsem ho předělal na toho, na obránce nějakýho. Co je tohleto? Aha, on může skákat. A může vyskočit i nahoru. Nemůžu. No tak tenhle už je mi na prd teď. To jsem to asi zkazil. To můžu hodit, vyvolat, bránit, skákat. Hodit. Hele, už jsem zase já jsem já, dobrý. Tohle, tak. A teď chci jinýho. Vylezu, musí tady to. Nevím, jestli jsem chtěl úplně. A sakra. Takže tohle mám přeskočit, jo, teda. Takhle.
No, asi jo. Další oštěp, ten už si asi nevím. Já jsem ho tam položil. Když dám dolů, tak ho položím. Aha. No, tady jsem končil. Takže já ho položím a použiju supporta. Jenže mi nevíde čas. Nahoru, 30 sekund to nemám. Nemám šanci to dát. Navíc já jsem si nevzal Ježíši Maria. Proč je to na čas? Vemuší, nebo luk, nebo voštěp. Tady musím přeskočit. 13 sekund. 10 sekund. Tady někde ta torčka. Už to nestíhám. Ale ne, proč to dělali na čas, sakra. Game over, jo, cože? To nebudu ani opakovat. A piško, teď mi ho neřekli, nebo jsem ho odmáčk. Neumíme. Předposlední místo jsem byl, asi daleko. Tak znova, no. Oštěp. Jdu pro oštěp, není tady něco ještě? Tam je nahoře něco. A já to chci. Ale to asi nejde, jo? No tak to musím zkoušet. Já se musím vytít přesně na něm. No tam nejde. Já to chtěl sebrat. Tady se použiju. Použiju, no, nepoužijte ji automaticky, když zastavím? Není. No, teďka už jenom dojdu do exitu, nebo k tomu šípu, nebo po štěpu teda. No. No, ale teda čekal jsem, že budu moct aspoň opakovat ten level. Dokola, nemám tady nějaký kód. Time level bonus, total bonus, score, level 2, nic. Tady taky nic. Bude to asi po víc levelech. Nic. Takže rychle, tady, ježišmarja, takhle. Teď musím jiným tlačítkem se přepnout, vylezu nahoru, musím oštěp. Zatím si to změním na skákání, použiju, přeskočím a jdu. To jsem, no ale jak to přeskočím na někým dalším? To tady položím, tohle se tady použiju. To summon, takhle, tohle, tak, vemu si to, přeskočil jsem tu animaci, přeskočil jsem i díru. Proč tady nestojíš? Sakra, ty máš být použitej. Tak. Píchnu, tady se použiju. Tak. A znova. Už snad naposled. Tady musím vykouzit voště. Tak. Odmáčknu, seberu. Skákání. Použiju. Odmáčknu, jdu. Že jsem tohleto hrál na nějaký jiný platformě. Na Amize nebo na ničem takovým. Ježíš, on ještě tady není konec. Support, použiju. No i tam mám ještě člověka vlastně. No, poslední člověk. Tenhle už. To zvládne. Tak, já to tady musím vykouzlit. Sebereme.
Tedy se mi nepovede skok. Toto bych museli moc hrát úplně od začátku. To je moc veselý. A mně se to povedlo. Proč tady je... Do prčic! Já jsem to tam položil a tady to potřebuju. Ono mě to zabilo, já už myslel, že se zpamatuju. 10 sekund, jo. Co to je? Máš 6 lidí. Na tenhle level potřebuješ 5 lidí. Čas do kompletace 10 sekund. Tak mi to dalo druhý pokus. No, počkám. Co to mělo znamenat? A já jsem si to pohnojil úplně trapně sám. Jsem tam položil úplně zbytečně. Jsem mohl jít klidně. Mohl jsem to mít. Jo, to je podpis. Jsem se překonal o 100. Tak znova. Tak. Hotovo. Mám to nějak zbytečně nahlas. Takže, a teďka jdeme na to. Nevím, proč je to tohleto tady zbytečně takhle komplikované. Ale to jsem nechtěl. Takhle. Že tamhle ten voštěp, to taky nevím. Proč by tam byl ten voštěp? Může to někdo vysvětlit? Summon, toto, sebrat, skočit. Když tam se dostanu vždycky s voštěpem, tak proč ještě nevím, co tady položím, že? Protože musím dělat supporta. Rozumím, ale se nemusím rozumět čemu. Jsou se mi starý nějaký ty? Pro člověci? No a kde jsou ty dinosauři? Já jsem chtěl dinosauři. A tohle není žádná olympiáda přece, sakra. Samý... Zrady. Teď zapíchnu. Tak. A teď to nezmrvit úplně trapně zase nějak. Dobrovolně ještě ke všemu. Samon. Toto. Sebrat. Skočit. Tak. Nepokládat voště. Pochodem. No, tady musím skočit. A máme pochodem. Hurá! Level 3. Takže co říká šéf? Nikdo neukradne naši sochu, nebo totem, nebo něco takového. Jsem teda zvědavý, co to má znamenat. Takže mám 7 lidí a potřebuji 4. Taky nechápu, co to znamená.
Takže mám 7 lidí v zásobě a na tohle potřebuji 4. Až mi někdo umře, to bych chápal, že by se vzal další, až mi umřou všechny, že už nemám na ten level. Takže bych že bych skončil, jenže já skončím hned. Nebo mi to jako zabije všechny a pak další 4 bych už neměl. Nevím, 4 minuty na to mám. Tady nic, takže já jdu počkat, tohle to si vemu. Ještě tady něco je? Není. Musím všechno přeskákat. Tady musím to zapíchnout. Já tady supporta. Tohle si bude muset vykouzlit. To nevím, co dělá teda ta torčka. Asi zjistíme. Tak tady vlezu. Já se budu přeskakovat. Já jsem to zahodil. Jak to, že jsem to neměl navolený, když jsem to přece neměnil. Abych si to mohl vlastně hodit zpátky, abych to nemusel vykouzlovávat pořádu kola. Ale zase na druhou stranu proč? Než přejede. Sumon, toto. Sebrat, skočit. Vylezu. Mám jenom 2 minuty. Nevím, jestli... Jak to, že to zase házím, sakra? Proč jsem to hodil zase tam? No se mi to vždycky nějak předělá na tom žebříku, nebo co? Sám přepnul, nebo co s tím dělám? No, tak to bylo pěkný zdržení. Co je tohle? Co se s tím stalo? To tak bylo předtím. Radši jsem to přeskočil. Aha, tohle mám asi zapálit. Tou pochodní. Ale tu pochodní jsem si mohl taky vykouzlit, tak proč bych měl chodit sem? Nebo mi to kouzlení bere nějak ty lidi, nebo co se to děje? To můžu podat. Zapálit. O, hurá. Port. Poslední člověk to nestihnu, jo, protože jsem tam zbytečně blbnul. Jsem zahazoval ty oštěpy. 39 sekund. Bych mohl stihnout, možná. Pokud to tady nebudu zahazovat. No, tohle to nevím, co znamená, proč je tady takhle děravý. Ale radši to taky přeskočím. 20 sekund. Co bude tady teď? Zase tam mám předělaný naházení. Nějaká chyba, ne? No, zachránil jsem naší sochu. Už bych mohl dostat kód? Time bonus 0, no. Se nedivím. Level 4, oni mi dají určitě kód až od 5. Šéf říká. Získáme lano. Já už se bojím jít do dalšího levelu. Mám 4 membry. Jak to, že mám teďka zase 4, když jsem jich měl 7? A potřebuju 4. Já tomu nějak nerozumím. 3 minuty jenom. Jdu nahoru. Budu věřit tomu, že se musí jít sem. Sem. Padnu a už nevylezu. Tak. Podívám teda sem, aby se neřeklo.
teda zkusím podívat. Nevím, jestli to, to je asi blbost, že jo? Sem asi chodit nemám. Tak jsem ztratil minutu. A budu pokračovat dál. Tady vylezu. Je jasný, že se mám jít. A nebo když... Co to znamená? Nedostatek členů na pokračování. Já tím, že tady něco sumoním, tak přicházím o ty členy, jo. Jo, já už to chápu. Já jsem měl těch... Ale stejně to nechápu. Já jsem měl těch 7 lidí. A vždycky, když s něj udělám šamana, on něco zakouzlí, tak ho to ožehne a on schoří a změní se na ten voštěp třeba. A ten mi ubyde potom, ten člověk. To bych pochopil. Ale proč jsem teda teď skončil, když tam ty tam byli v tom levelu ještě? Protože jsem neměl na další pokus. Nebo to mi jako schoří v té hře, ten, s kterým tam sumoním. Já ho změním na toho sumonera. Ono ho to ožehne, spálí ho to. A místo něj tam naskočí ze zásoby další. To je taky blbost, když jsem měl ještě 3. Tak já tomu pořád nerozumím. No ale teďka už to vysvětluje aspoň to, proč jsou tam ty voštěpy a věci daný, když si je můžu vykouzlit. Protože já si nemám kouzlit. To je jenom taková poslední záchrana. A podle mě to teďka mě nemělo zabít, že jo? Akorát bych měl, jsem měl 4. Tak bych měl 3, 2, 1, 0. Pak už by nemělo jít kouzlit. Když nemám nikoho. A nebo pak bych měl chcípnout. No je to prostě divný. Nějak mi to nesedí. Tvoje jméno. 13 800. Jsem z toho blázen. Ještě to teda zkusím, takže teďka to bude ještě těžší. Mám 10 členů. A tady potřebuju 3. Takže když zakouzlím tolikrát, že budu mít 2 členy, tak mi ten level skončí a skončil jsem. I když tam všichni žijou. Nebo se do té 10 počítají tyhle ty 3. To by pak dávalo smysl, že bych měl třeba 2 a ze 2 už to nejde dokončit. To je divný, no. Protože když budu s tím jedním u exitu a schoří ten, co je dole někde, tak ten první přece ten, tu věc sebere stejně a mohl by to dokončit. Ale dobře, tady je pravidlo, že musím mít 3 naživu. Takže on by ten zakouzlený schořel, mě by zůstali 2. A i když by mohl ten jeden dokázat ten cíl mise, tak bych ale neměl 3 a proto jsem prohrál. Abych ještě chápal, ale já jsem jich minule přece neměl 0. Jo, takhle, jakože ta 10 to je spolu s těma 3. Takhle komplikovaný, aha. To by ještě možná dávalo smysl. Jich mám 10 a z toho ty 3 potřebuji živý. Takže to není tak, že já mám 3 ve hře a 10 někde stranou. Ne, to já mám dohromady. Aha, takže už to asi chápu. Dobře, jdem na to. Bylo to složitý, ale nakonec jsem to asi pochopil. Takže tady musím používat 3 tlačítka, abych tohleto udělal. Jedno tlačítko, abych to použil. Druhý tlačítko držet a vybrat si další postavu. A prvním tlačítkem přepínat ty věci, co oni umějí dělat. No, to, že tam předtím spadnul ten most, taky nevím. Tak. Dobře, mám tady bonus za čas? Mám. Nemůžu přeskočit, takže level 2 a tady to bude horší, protože já nechci kouzlit.
Takže si budu muset házet nějak ty voštěpy zpátky, to mi nevíde zase čas. Jsem byl rád, že jsem to vůbec stihnul, když jsem kouzlil. No, takhle, takhle, nahoru, sebrat, přeskočit. Tak. On se zabije, on tam nedoskočil, pane bože. No, jeden mi umřel a mám jich 9. Potřebuji 5 živých. Takže 4x bych mohl zakouzlit. Takže pokračuju. Já nemám ten voštěp teďka vůbec. Takže teďka musím zakouzlit. Seberu ho, přeskočím. Hodím zpátky. By bylo sice pěkný. Kdyby to nebylo na času. Takže jdu. Nemůžu v životě stihnout tady s tím šašením sem tam. Takhle. No, tak takhle ne. To asi nebudu potřebovat, ale aspoň co to sem přines. A můžu si to vzít. Tak, to položím. Použiju support. Jdu z další minuta a půl. Nemůžu v životě stihnout. Ještě tady budu blbnout. Nechci, to nechci. Takhle. To nechci. Rychle nahoru. Už jenom minuta 10. Si tady vemu, rychle jdu, nevím, proč jsem si to bral, hodím si to tam, takhle použiju toto, 45 sekund, tak to nevím teda, skok, 37 sekund, proto mi předtím zbývalo jenom 10 sekund, protože já jsem pokračoval dál. Akorát mi ten jeden chcípnul a přišel tam ten novej ze zásoby. Takže čas mi to nenastavilo. No, tady to už nepotřebuji. Potřebuji skočit. Na to zvlád. Ale jednou jsem umřel. No. Ale šlo by to teda zvládnout bez kouzlení. Ještě jsem tam zbytečně skákal jsem tam. Dobře. Ještě jsem dostal bonus za čas, 100. No. Tady to bude horší. Tohle jsem sotva stihnul i s tím kouzlením, že jo? No, nějaký ten level kód mi dejte. Tady byl Ježíš, on se zabije. Ještě mi ubíhá čas během toho, co umírá. Od baráku novej, já to potřebuju. Přeskočí. Přeskočí. Ale to nechci, já už to chci zrušit. Ale počkat. Jo, já jsem to hodil dolů, takže dobrý, no, jenže to mě akorát bude tady přitěžovat, než se k tomu dostanu. To nestihnu. Nemám šanci to stihnout. Prčic. Jako když tady budu dělat takovýhle blbosti. Rozpadlí. Teď to popadalo, aha. Aha, tohle si můžu vzít. To vlastně potřebuju. No, sakra. Třeba to s tím jiným.
Minuty 20, to vypadá jako hodně času. Tady bych se zabil, jenže když jdu takhle blbě. Nic sebou to bych neměl potřebovat. Měl. Takže nevím, jak to udělám. Musím si to vykouzlit. Přijít o jeden život. Tady by to asi šlo, kdybych to nějak... No, nevím, jak bych to udělal. Jsem to nemohl hodit zpátky, když tam jsou dva skoky. No, tady potřebuju tohle. Tak, zapálit to. Musím dát support posledního si vemu, rovnou mu navolím dopředu skákání, jenom ta 14, tak to by mělo ještě vyjít. Sice jsem musel jednou kouzlit, ale v pohodě. Proč tam není jump? Kouzle cizí slova na mě. Pane bože, tak to asi nevíde. Vlastně ještě si leď přes půl obrazu. A navíc teďka ho tady nemám. Já musím sumonit. 30 sekund. No, předtím jsem měl dost času. Teď už ho nemám. Teď už to asi nestihnu. Protože mi ta hra tady přehazuje to, co tam mám navolen, když lezu po žebříku. 13 sekund nemůžu stihnout. 8. 6. Hra mi to zase přehodila. No. Tisíc, jo. Rovných. Je tam bug v té hře. Když vylezu na žebřík, tak mi to přehodí. Z toho skákání na házení. A to mi zkazilo tenhle pokus. Tři testři a nedokážou to otestovat. Je tohle to možný? To byl nějaký lemplové? Přece není možný. Dám si to ještě jednou a zkusím si na to pamatovat teda, když už to neotestovali pořádně. No, abych se rád dožil nějakého kódu? To ovládání je taky docela příšerný. Jsem se mohl podívat tady doleva, jestli tam něco nebude, když tam byla taková cesta. Ale tam asi nic nebude. Dám si skákání. Tak. Jako obvykle. Protože mám dost času, tak si tady budu chvíli skákat. Seberu, přeskočím, hodím zpátky. Zjistím, jak se to dělá. Ještě v tom spěchu to musím řešit. Já jsem to nehodil zpátky, já jsem pako. Že si to říkám, že jo. No nic, tak vykouzlíme. Použij to. Hoď to zpátky. A padej. To si na moje, jestli to teďka chci, ale nic si neskazím. Asi
jsem to nechtěl, ale to není. Poslední. Já už nemusím nic řešit, jenom to přežít. Tam nastání házení. No, když lezu, tak tam mám nastavení nic. Pak mi to tam vrátí zase tu blbost. Tak. No, menší zmatky, ale šlo to. Bonus dokonce za čas 400 a teďka třetí level. Takže když tady nebudu dělat ty nesmysly, tak by to mělo v pohodě jít. Tak. To hodím. Ne, to jsem nechtěl, jsem chtěl jenom takhle. Říkám, nedělat nesmysly. Sebereme. Přeskočíme, zahodíme. Potřebuju to, nevím, ale vemu si to. Jo, potřebuju to. Taky. Tady teď ne, až příště. Tady to zahodím. Tady se použiju. Tady toho potřebuju. Hodit, zahodit, hodil jsem to s jednou červenou čárkou, tak nevím, jestli to tam doletělo, jestli ne, tak budu muset kouzlit stejně, protože tady to potřebuju. Není čas zjišťovat, jestli tam někde je ještě nějaký. Musím si ho tady vykouzlit. Přeskočím. Radši skočím do dálky, než abych chodil na kraj a zase padal. Vysadím, tohle to si domů zapálit, tak položit, a tady udělat support. Jak to dopadlo tady s tím voštěpem, je dole nebo není? Je dobrý. Tak. Už se to učím i trošku bez toho, abych koukal na ty texty furt, co tam mám navolený. Jen co to řeknu. Já jsem si ale splet tlačítka, to nebylo tím, že bych to chtěl udělat. Tak, a teď už by to mělo být v pohodě. Tak, máme to. 1100 za čas. No a teďka tenhle ten čtvrtý. Lano, to jsem nedokázal. Jdu nahoru a nebudu řešit, co je vpravo. Si to ani nemůžu tam vyzkoušet, co je vpravo. Protože prostě nemám čas se tam ani podívat. Bych tím skončil celou hru, vlastně hrál od začátku, kdyby tam nic nebylo. Když tam něco je, tak jsem ji skončil taky. No, já musím tady sumonit, tam je možná ten voštěp, že nemusím potom sumonit. Musím nechat, tohle si musím vzít. Ježíš, já tam musím. A jak to asi teďka tady s tím přeskočím? Nemůže někdo vysvětlit. Tam se měl jít asi až s tím lanem, nebo já nevím. Tak tam jsem asi jít neměl, no. Takže opravdu asi se měl jít sem. Tak tam půjdu a uvidíme. Takže na
Naopak sem. Ono jsem měl asi přeskočit. Co mi tak jako říká. Odsaď už se nedostanu. Odsaď už se taky nedostanu. To je zajímavé. Tak já zkusím tady vykouzlit toto. Já se potřebuji hýbat. Protože tenhle se může začít hýbat a tenhle ne. Jak to? Jdu sem. Stačí dát do strany a hejbu se. Tady s tím se nehejbu už. S tím se prostě nehejbu. Ne. Mám šnulu. Můžu použít akorát tady sumonění. Tak já se do dalšího levelu nedostanu prostě. Se všema se můžu dostat z toho. No tak já myslím, že by to stačilo, protože tohle to teda... Hezká hra. Celkem hezká grafika. Neotestovaný. Nebo jako ona to zase na druhou stranu asi není úplně chyba, jakože na žebříku nemám žádnou schopnost. Ale tak šlo by to udělat líp, že na žebříku nemůžu použít žádnou schopnost. Je zase možný, že když budu někde dál, že na žebříku můžu něco použít. Dobře, tak to nebudu kritizovat. Ale je to blbý. Ale mohlo by to být tak, že když mám něco nastavené. No, to se taky mohlo dělat blbosti. No nic. Jako jsem myslel, že když mám nastavený skákání s oštěpem, vlezu na žebřík, tak tam mám nic. A když z něj slezu, tak tam mám zase to, co jsem tam měl předtím, než jsem na něj les. Ale potom je zase možný. Ale jo, takhle by to šlo. No. A bylo by to vyřešené. A pak by se nestalo, že si zahodím ten oštěp, když nechci. Takže to je jeden problém. Druhý problém je to, že já to nemůžu opakovat. Jakmile mi dojde čas, tak je po mně a konec a můžu hrát znova všechny levely. A další problém je, že jsem se nedostal k žádnému heslu. Čekal jsem heslo po každém levelu, pak by to nevadilo, možná ten čas. A ten čas je úplně nejhorší. Tam by tam vůbec nemusel být. Pak by to bylo asi zase moc lehký, no ale cokoliv se omezí jakhle zbytečný časem, tak je to o ničem. Kdyby to nebylo na čas, tak si klidně to zkouším dál. A můžu se třeba tady v tom posledním levelu, kde jsem byl, tam to bylo přesně vidět. Je to na čas, takže musíte vědět, co se má dělat. Když to nevíte, tak tam máte dvě cesty. No a já jsem se rozhodl, že půjdu jednou. A zjistil jsem, že tam asi jsem neměl, že jsem měl jít tou druhou. A tím pádem už mám prohranou celou hru, nejenom ten jeden level, ale celou hru a můžu ji hrát zase celou od začátku. Protože už se to nedá stihnout. Navíc nevím, proč ten člověk jeden se mi tam zasek a nešlo s ním hejbat. Já jsem mu chtěl dát oštěp. A to by mu asi stejně nepomohlo, že on nemůže vyskočit tím oštěpem vejš. No takže to je stejně jedno, ale nemohl jsem se s ním hejbat. On tam furt byl s rukama nahoře a nešlo se s ním hejbat. No, nevím proč. Asi, že tam byla moc malá ulička. No. A další věc je ovládání. Tady musím používat tři tlačítka. Jedním měním schopnosti, druhým ty schopnosti používám a třetí musím držet a doleva doprava přepínám lidi. To by šlo udělat nějaký jednodušeji. Možná. No šlo by to udělat jednodušeji. Protože to jedno tlačítko je to boční na ovladači. Mám ovladač, to tady jedno přepíná. Nebo musím ho držet a tomu doleva doprava. Vybírám člověky. Který ještě nevím stejně, který vyberu, protože než tam zajde ten obraz, tak potom teprve vidím, koho jsem vybral. Ale mohl bych tím druhým vybírat toho jinýho, že jo? Doleva doprava vybírat předchozího nebo následujícího.
Nevím, proč je to takhle složitě. A další věc, která je tam problematická, je ten, že ten čas ubíhá i v momentě, kdy já si vyberu jinýho člověka. A ještě s ním vůbec ani nemůžu hrát, jenom ten obraz na něj jede. A během toho taky utíká ten čas. A nemůžu to nějak ovlivnit. A druhá věc, když umřu, tak mi pro tu mrtvolu tam přiletí pták. Veme mrtvolu. A letí s ní přes celý level zase pryč. A během toho všeho zase utíká ten čas. Já přijdu o život. Přijdu o čas. A když mi tam přijde ten nový člověk, tak pokračuju v tom čase, který mám. Což je třeba těch 10 sekund, jako jsem měl minule. A to už se nedá stihnout. Je takovýhle zásadní chyby na to, že tam měli 3 testry, který to měli odhalit. Takže to asi nebude úplně nejlepší nápad tohleto. Tak mi to přijde teda dost neotestované. Ale jinak dobrý nápad. Zajímalo by mě, jak si to hraje na té jiné platformě, kde jsem to někdy zkoušel. Pamatuju si, že jsem to někde zkoušel. Že bych to zkoušel na Amize. Nenahrával jsem z toho náhodou video. Ale tam jsem se nikam nedostal. Ani z toho prvního levelu. Nebo to bylo na automatik. Nebo jsem nenahrával video, nevím. Ale vím, že jsem to někde hrál. A nemohl jsem se dostat ani z toho prvního. Že jsem neuměl vylíst po tom člověku. On se musí docela jako úplně doprostřed toho člověka vlíst, který tam stojí s rukama nahoře. A pak po něm jdete teprve vylíst nahoru. A když nejsem úplně v prostředku, jak to nejde. No, takže pěkný nápad. Líbilo se mi tam, jak si tam beru ty na konci levelu, že to není jenom různý level, dohraju ho a mám zase jiný level a dohraju ho a nic. Ale že na konci seberu nějakou věc a tu potom používám v dalších levelech. I to kouzlení se mi líbilo. Sice obětuju život, ale vykouzlím si nějakou věc. No ale ten čas to úplně zabil. Podle mě i bez toho, i kdyby tam ten čas nebyl, tak by to bylo dost těžký, protože já se můžu spadnout někam do nějaký tý díry, odkud se už nedá vylíst. A podobně. Takže já bych ty životy stejně ztrácel. A nakonec bych už další neměl. A musel bych hrát znova, nebo bych měl game over. Takže ten čas tam vůbec nemusí být a bylo by to v pohodě. No, zbytečně zkažený časem. Takže to byla hra Dinolympics. Nemá to teda s olympiádou ani s dinosaurama nic společného. Jsem si teda myslel, že bude. A nemám. Ale aspoň ta doba se odehrává ve správném století. No, milion letí možná. Takže já to vypínám. A půjde se losovat. Co budu hrát příště? Tady u toho Linksu jenom vymažu Dinolympics. Odstranit řádek. A posílení platform snížíme. A Scatman tady už bude jenom posilovat Amigu 4x. To ne. Potřeba posilovat Amigu pořád. Přidat. Tak a co pak vylosuje to teďka? Já si tipnu. Já nevím vůbec. Tak teďka si netipnu. Minule jsem si tipnul správně. Zase Link. Seleme se. Takže to máme toto zase. Tady je nejmenší počet her. Takže tady jsou krásně vidět. A mám takový pocit, že Link zbrzo vypadne, protože už všechno odehraju. Takže bude to hra na Links a ta se bude jmenovat takhle. A bude to Hydra. To bylo minule jako náhradník. Teďka konečně zjistím, jestli je to ta letadlovka, nebo to je něco úplně jiného. A ještě dva hradníky pro jistotu, už se budou často opakovat. Dirty Larry Renegade Cop. Tak to vůbec netuším. A druhý náhradník.
Steel Talons. To je pěkný název. To bude nějaká střílečka s tankama nebo něco takového. Tak jinak tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí, pořídit tam nějakou odměnu, tím mě podpořit, zároveň získat odznak tady pod kameru s nějakou schopností, posílit platformu podle vašeho výběru, která se bude rychlejší. Ne, rychlejší ne. Proč pořád říkám rychlejší? Bude se častějš losovat, protože bude v tom losovacím kole víckrát. A nebo pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště teda budu hrát zase na Lynxu Hydru. Na to jsem teda zvědavý, jestli to opravdu bude letadlovka. A tady náhradník Dirty Larry, Renegade Cop. Larry, to znám jenom tu Leisure Suit Larry na PCčko, což vlastně ani neznám. Já jsem o tom jenom vždycky čet, jako amigista. Že je to strašně dobrá adventura, kde jsou nahatý holky. A když jsem to potom viděl, jak to vypadalo, teď to vypadá úplně hrozně. Kreslený úplně strašně. Jsem se to někdy pokoušel hrát, ale ani jsem se na žádný nahatý holky nedostal. Jestli tam vůbec jsou, protože na té grafice taky by to ani nebylo poznat. Ale tohle to nevím, jestli bude něco takového. Jako mohlo by, ale asi ne. To vypadá nějaký polda, že bude. A tohle je pěkný název. Na to se těším, až se to vylosuje. Bude to určitě brzo, už je tady málo her. No ale příště to bude Hydra. Doufám, že letadlovka.